toho dalšího videa a v dnešním videu si v našem prvním videu pochopitelně s Evženem si... Čau. Jo, dobře, čau. Si uděláme takový pořád o kadeřnictví. Si rozněkala vlasy, že jo? Já, už nebude sexy. Už nebude sexy, přesně. Prodej. Střih. Takže čau lidi. Čau. My teda natočíme teda nějaký ty královinky s gelem. My už to točíme bohužel po druhý. A poprvé se nám to nějak moc nepovedlo, ale jsem tady jak tata. Což nějaké ulepkování. To nemá. Začínáš tímhle. No nevím, třeba. Chytni si víc. No dobře. Au. Znáš Biblího? Jo. To bylo kyně. Kdo zná Biblího, tak mi nám napište do komentářů a dejte like. Weaver. To já tam mám žvatlanec. Se vyšumej. No, to už jsem dělal před chvílí. Jáš. Já jim zatím něco řeknu. Jo, čau. Dělali jste tady něco? Vůbec nic? Vůbec nic? Tak jo, tak vůbec nic. Nechceš ten hřeben umít? Ty se... Teď jdu já, jo? Mám homemade? Jo, běž homemade. Já se mezi tím budu nějak bavit. Takže pokud nám dáte like, odběr nebo cokoliv jiného, budeme za to rádi, budeme s vámi kamarádi. Ten idiot vedle, dejte si na něj pozor.